Jsi smutlej. Nebo Honzo, nebudeš rejdit, OK? Honzo. Honzo, nechávej si ty V-Bucksy, ty furt rozjebáváš ty 200 V-Multů, vole. Já jsem si koupil jenom to oblečení. Hrajem. Dělej, pojď, vole. Čtyři sezóny od season 3 už jo. A on tvůj bratr má nebo nemá Daira? Ne, on nemá, má celou sezónu, štěstě má. Já vlastně, já jsem pak ani nekoupoval vlastně nakonec. Come on, jdeme to skočit a jedno vidíme. Já jsem chtěl koupit až tohleto, protože jsem si myslel, že tam to nestihne. Nejde spíš pro letadlo? Pojď do zóny spíš, to doletíme do té zóny a pak pojď. Letadlo. Leď do zóny. Už jsme nahoru potřebovali někam letět. Teď dopiju poťák, který jsem našel. Počkáme. Nasadí ty psy na tohle. Počkej, kámo, u mě jsou tady ty psy a já nemám materiál, já chci materiál, nechci někam jet bez materiálu. Kdo třeba má trná, jsou tři dřeva. Až teď jsem si všiml. Hoře modrá M-ka. To je modrý AK-čko. No, oboje. Týpci. To jsou oni? Jo. A úplně mimo zónu týpci s balonkama. Malou, jsem říkal, byl na hit. Slyším výstřely. Další týpce. Když se drželi jabkama, já si dám to. Bad kit. Měli nějakou slipu tam? Ne. Poťáme mu letadlo a jdem. No se fajtěj ty pce. Ne, pojď nasadni. A rozbijeme jim to. Kde jsou přesně? Napravo, na 38. tady tuto stavění. Tady balonkama. Tady jim to někdo ničí, no. Tady týpek dole. No jasně, vidím, no. Jsou dva, kámo. To jsou oni. Co? Halo? Wow. To co mě dal?
umírali jednu ránu. Pumpou. Máš 4 hápka! Já si prdel! Já mu dal 2 hodiny, ty vole, máš 4 hápka. Mě poser. A co on joine k nám, vole? On se pojď. No tak já tě pozvu, ne? Potřebuji jeden pistol kill, jeden pojebaný pistol kill. On tady nehraješ vůbec kombat, který se hodí k těm skinům. Jo no. Třeba tady ta holka, co hraješ teďka, tak si můžeš dát třeba bez ničeho, to je taky pěkný, nebo ty pěkný. Kámo, Janě chybí asi 40 000 XP do toho typka, když už má jakoby tu kapuci. A do té typky mě chybí nějakých 65 tisíc. Tak. Ještě do konce sezóny 74. Nic, cože? To je hodně. Ozenovák. No já mohl zamlouvat na to, do voice chatu. Honzo, ty jsi mluvil ani do hry, no, Marty. Honzo, ty jsi mluvil ani do hry. Ký kurva Marty. Ty mluvíš? Jaj. Držu ptáků. Tebě jak hodíš přes ně něco? Hodíš přes ně něco, prosím? Wow, to je dobrý ty posty, paní z ní postala. Marty, tady dobře, jak ty? Já řekni mu špatně. Máš webku, Honzo? I'm going doghouse. Zase nebo ty vole? Zapíčujeme přes klik tam vole pistolky. Honzo by za ním vyšel, já vezmu náboje. Ostatní Gčko s 8 nábojem. Co bylo? To je ono, vole, nerejdi, chápiš, že nám zbraň. Já jsem vole 98 nábojů. Měl jsem 8 nábojů. Chápeš? Chce mi svoje bačko, já musíš nosit moje. Prostě nepochopíš tady to, vole. Ale přestaň je přeskočit zase debil na těch barácích, všechno takovýhle. Jaj. Třeba, že bys se koupit ty týry tři. Já skupit 3 týry, ne?
Já chceš. Kako? Jdeme tutit. Ne, ty furt si chodit tohle, pak umíráš. Kámo, výběr tady je imbecil, ty vole. Zás někam šel. Jdu chatem. Teď je tvůj bratr, jo, my prostě hrajeme. A jsme třeba top 5, máme třeba 15 kill dohromady a... On prostě na férovku si v top 5 odejde. Pojebanec, ty vole, fakt ajc to. To lívnu, vole. To lívni to. Oni musí dodělávat prostě, oni potřebují killy. On to ve 12 máme vypnout. A my máme vytloupat ořechy, vole. Kam jdem? Proč se ptáš, že jsme mají bez hra, vole? No. Honzo. Díky za follow. Honzo. Ve 12 mám vypnout, tady to opadlo řechy. Říkala to dáta. Říkala to dáta. To líbí debile. Čau. Užij si to. Já nemám žádnou zbraň, prostě. Jupi, ty vole, mám dynamity normálně, jo. Tady plky uloženo. Díky, jsi mi vybral bednu. Honzo, dáš mi ty miníčka dvě. Honzo, dej mi dvě. Mám míň vole než ty.
který dobrý týmový hráč, no. Tvá, jsi nejlepší tým na světě. No, a co jsi mi řekl, ty vole? Dej mi ho. Dělej. Vykopnu tě z party. Čau. U mě ty psy. Byl prvníček jako volhe. Tak řekni dáty o tom, řekni o tom dáty o těch hořecích, no. Řekni dáty o těch hořecích. Cože? Mě ta lanovka odpálila úplně do vzduchu. Řekni dát do tomto, že nebudeš loupat ořechy. Budeš, tak mu to řekni. Řekni mu to, frajere. Tak mu to řekni. Se bojíš dát to říct, že se zavřečel, ale by to dal facku, jsi umřel. Ale no. Not home, that is correct. A tvůj táta, co jsi říkal? Jo, to zvůr, tak ve 12. Nebaví skvady ve třech, tak na hovno. Chtělo by to hrát dneska s Ondřejem. Tak ono to nic nemění, když je ve čtyřech, takováhle takovýhle ticho je, když jsme čtyři. Vím, ale ve třech prostě často cípáš, prostě mě nic triggeruje. Kamarádi nám letí na pomoc. Oh, kamarádi! Má boj, já jsem ve... Jsem šel potom jednou, protože jsem potřeba ten pistol kill, vole, už. To jsem slyšel potom jednom, no. Honza mi ho chtěl vyžrat, vole. No tak kdo chce Skára novou heavy no brokovnici? Já mám za tady Skára novou pumpu a z Afiovej Skára hraje heavy no. Tobě. Podřív se blbej. Je. Omylem? Jo, oni tam stáli na místě, klečeli tam a koukali nám, jak se na všechny poskarem, no. Kámo, já jsem koukal, jak hraje Arctic z té druhé sezóně, kámo, to bylo tak easy. To byla hlava za hlavou. Fakt, nekecej, ty vole. Anzo, máš tam pak za dřevo, hevinu, jestli. Zase 75. To mám automat. Už na to mám, ale nebudu do toho dávat. Tak ještě se žál, že se 66 dřeva, už ne. Jsem přesně 700. Těž. Já mám se, jasný, ty vole. Tak proč nejdeš těšit jinam? Jako třeba já. Tak na ně nepůjšili ty vole zaznáka a nedovolili po nich střílet. Stěžit? Já nemám materiál, nejdu do fajta bez materiálu, to je na hovno. Tam budu muset dole kempy, tak je ještě čurák.
Už jdu za váma. Mám litr materiálu. Hromady. S kamenem. Kde jsou ty? Kde jsou ty týce? A dalo ti to ještě k tomu kill, ne? Dalo ti to kill? Jo, dalo. Jaký? Ty jsi dal kill. Tam byl tam dal kill. Komže lidej taky fajtí nebo co? Nech mu ho, nech mu Honzo, nech mu ho. Vole. Tak jak si budem vyžírat, pak ty budeš vršit jedinej ty. Já mám si metky tady na to slurp. No, nemá nějaký miníčka? Ne. Ujo, já držu. Já jedinej nemám shieldy. Dej mi Honzo, jestli máš. Chtěl jedno, nemáš jedno? A ty má jen 100 na 100, jo? Ne, mám. Mám 100 no. Na 99. Ty závám medkit, ne, vole. Já vím, ale mě zalezlo na 2 HP nebo 3. To naházím já. Ještě ty psi nám dozu zad. Brzonzo, to je mláko umíš, vole. Minus, jestli zase někdo jiný, já zase mám oni byli v buši dementi, chápeš? Pomoc? Mít takový, nemíčka. Help me! Čekaj, jdu. Svině, ty vole. Já jsem jíčka, jo? Jo. Z kopce jsou, z kopce. Jeden nok? Oh, já jsem taky. Help me, dělej, dělej, boku. Já umřu, mě už mě zajebe. On zobraň nás. Honzo, Honzo, pojď stavit, jo! Honzo! Honzo! Už to je debil, ty vole. Díky mi za follow, díky. No jo, díky za follow, jo. Za co? Rakety, nemáte rakety? Mám štěty. Nech mi z něj ten loot! Ne, zabiju někoho a on mi černý loot ještě, ne? Tohle neřeš nějaký zasranej loot a kill. No tak vole, já mám 30 hápek, víš? To pojď, já mám mandáž dvě. Já v tom lootu zase nebyl hápka. Hej! Stihnu tě tady snout, ne? Jo, ani ho. Mám launchpad. Jo, no jo. Čekaj. Honzo, pojď sem, Mám launchpad. Stačí. Tady nebudeme moc spát, prostě on tvoj táta je takový divný skoro. Mám 21 minut na to ještě hrát, vole. Jestli jsi dobrý, tak můžeš sklady s náma, jo? On jsou ve 12 ze mnou řechy. Já jsem nějaký stream. Já nebudu omezený slovama kvůli streamu. Od koho? No tak... Já nevím, nic zákaz zase.
Máte nějaký healy? Já měl dvě bandáže, ty už nemám. No jako jakýkoliv hávka, no. Tak teď máš miníčka, když jsem si vypil poťák, fakt logiku, ještě říkáš, že mám poťák. To už ti dělá, to celou dobu. Mám 12. Na Honzo. Na jaký bandáže nemáš, Honzo? Nepušnout, vole. No, já jsem, vole, nahý, ale. To my všichni. Honza ne. Střílej handkou. Musíme jít pušnout, ten nebejt tady, vole, mají na nás hajkrné tři. Máme šanci vůbec, ty, tak ne v tom úlu vůbec. Dám do zóny, rychle. Tady je Luzoši. To 50 nedošel, jeden dostal. Bandáže metky tady je. Já chci ten medkit. Kaňa, tě bandáže, mora. Ty si budeš dát, vole, medkit na... Já mám vodosmíhá tak jak ty, vole. To je jedno. Tady je možná ještě jeden. Ale tady je strašně moc bandáží. Mám 15 bandáží, jedno miníčko, tady tlumený skar a takový takovýhle věci. Tak pojďte i fraj, když nemáte high ground, co? Tak pojďte. No jo, myslíš, to je jedno bandáž, jo? Já mám 15. Zbytek mě vrť, nebo si je nech. Já spíš nechám, a toho mi na chvilku uberou shieldy. No, prostě já to seru. Hele, tak pojďte někdo se ke mně. Já si dávám healíš. No a on je taky ten typek vedle tebe. CO MĚ ZAS ZABILO?! Nemám. Píšu. Majo mě pozval. 32. týr, jo. Ale co dělám? Nemá těm kvěří na tohleto. No, to nemůže ten mikrofon, to má takhle. Maria. Kvěří, jestli jsi dobrý, tak mě pošlej. Jeno. Prostává Majo, Honzo, možná. No, Sixth je online na tom. Na Discordu. Vondřej. On je píše nol. Že nevím se k Majovi na to? Nemůžem. Streamuje Majo. On je online na Discordu a má zákaz. Hmm.
napíšu Majovi na Facebook. Ty moje dvě píply. Píš ti dvě moje zprávy. Mě tě to Karlo Valaha, vole. Danny to viděl. Ok, relax. Viděl to Dave. Počkej, relax. Tak rovnou kýkni, protože jdeme, jo. Počkej. Renegade tady do roku nemá, doufám. Majo hraje kreativ. Já, pozdě jde Majo. Jak se jmenuje ten týpek, Danny? Relax, co? No ale v tam se... Vím. Zas budem čekat, zas. Určitě, zas. Kam, tak já si jdu, já pak nevím, já mám za 12 minut končit, to nedohrajem jednu hru. Vedi, pojď se mnou, jdeme dva. Má za skiny všechno. To se neptal, jo. No to se ty starou šel vždycky dvě, no. Můj vypadá takhle, kam. Ten Discord nefunguje, jo? Kolik mu je vole? Na kolik zní? Na 8. Hned jsem tu dosím počal. 22.
to si proč, jo? Myslím, že to tady. Chiuso un zero. Ciao. Dare un vecchier, Tom. Chiuso. Čau Tomáši na Facebooku. Jsem tu, sorry. Já jsem na chci pojel, jestli jsem se jí pročil. Už běžím. U mě typek z brokolici. A naproti nám na vysoké mě. Kdybych mu nedal tu hlavu, tak jsem mrtvej. Přímo před náma týpek. Hodně. Mám od sezóny 1, já jsem je nechal krát ten jeden battle pass, co byl před tímhle. Ale nehrál jsem to dlouho, takže...
Já už nemám, nemám. Pod naším barákem je. Dostal hit. Já mám 4 náboje do SMGčka. Teda do skada. Mám 2. No jo, já ti je vrátím, já nemám SMGčka. Co to je? Nevadí. Ripando. Kam chceš jít? No. Já nemůžu slumovat mikrofon, já nemám ještě nějaký profesionální mikrofon.
mě se fajtí 3 typci, jo. 4. Moje auto mě dal dobrou. Další renegade u mě. Co to bylo? Jak to mohl vyletět? Co to bylo? WTF? Nějaký hacker nebo, já nevím. Nebo Bůh. On úplně vyletěl do vzduchu. Tak čemu to máme? Mě to je jedno. Doghouse. Oni zrušili letadla. Že jsem žádný neslyšel za chvíli štěvska. A už vidím, no. Je pod náma týpek, jo. Ale tu mě záda mi střílí týpek.
Já mám neštěstí dneska. Co to je? No já jsem našel granáty, ale zbraň ne. Dneska nejsou zbraně asi ve Fortniteu. To chci vyhrát. Prosím. Tak teď bych dostal nakládačku. Přesně 100 lidí. Nice. Kam jdem? Jo, už jsem zkusil. Loupák. Já jsem jenom dal krumpáčem. A jeden běží tam, rychle. Běží další tí. Nice. Běží sem další. Já mu to je na poletí mě pryč. Pojde úplně někam pryč, pocit. Oni letí za náma. Se healovat. Jich zraky tebe. Já jsem omylem jsem se překlik. Pojď, tady je miníčko jedno. A je docela brokovnice, mám jenom M-ku.
tam je slurp do vás. Kámo, tak tohle byl fight, tohle. Lolo, tohle týpka tady srazilo a letadlo umřel. Aha, ty jsi to vypil, já jsem tam vyhodil a míš. Týpek dostal hity, jo, tam ten, co tam se mu rozstřílil to letadlo. Někde tady letěl. Nevím, odkud na nás střílí. Co, vem si letadlo a jdu na druhý bod. Za mnou je. Já tohle ne, tak tohle ne, jako. Nevím, nevím, střílel jsem na týpka, on nic. Bohužel no. Žel. Jej, loser. Kandem. Doghouse zas. To je škoda.
Takže retain je blokletej. Moje pastel. Já mám, mám. Jo. Týpek je v tom. Já mám balonky, já mám. Přímo před náma v tom šedině. Oni ho po každý zabijou? Co to je? Za 20 sekund jsou, jo? No, já mu dal za 20. Kopírka Ravena. Kopírování Ravena to na to jako. Hodně. To je střílí ptáku sebe. Už běžím. Já jsem levej. Nemáš přebíjet. U mě týpek.
On se probugl! On se probugl! Co to je tohle, jako on se probugne? Jasný. Úplně takhle. On se probugne přes mojí stavebnici. Retardovaný tohle je. Fortnite. Kámo, já tomu nevěřím. Retardovaný. Jdeme tiltit prostě. Už nemůžu najít každou hru, aspoň na začátku Garu. Zas moc vysoko. Ture, ty blb. Přímo naproti.
kuchyně, týpek. Dostal dva hity. Vadna moje. Kámo, kolik chce hitů? Mě to nesekalo! Mě to nesekalo! Fortnite prostě, Fortnite! Retardovaný Fortnite! Já jdu vařit, hele. Takže polivu. Já mě to neseklo prostě, mě to neseklo. Kámo, to mě štve. Vidíte to taky, co já? Ten bot tady nahoře. Co to bylo? Co to sakra bylo? What the f... Já... Ne. Ach jo. Proč ta postavička ve Fortniteu, když do něj střílí zpomalí? Nenávidím Fortnite asi. Já nevím. Díky za follow, díky Adanko.
Co to bylo zas? Nebyl náhodou tenhle nahoře? Byl. Chápete to, ne, Jane? Dneska nemám štěstí. Baráku je mrtvej. Čau, Sogi. Díky za follow, Sogi. Říkám, kdo sem přijde, je mrtvej. Já jsem to říkal.
Jo, tady byl ještě jeden týpek, aha. On se bugne! Jučka hra prostě. Jestli teda ještě ani jednou nepodařilo se bugnout k týpkovi. Ani jednou prostě. Moje pampa. Kempíci hajzlové tohle. Nějakých 80, 800 ping budu mít teď, chvilku. Ten můj server dělej.
Tohle se mi líbí. Tohle prostě nebaví takhle. Já chci mít tu holku už s tou maskou. Ale tak padám do vody a ono mě to stejně vezme takto. LOL.
Kámo, co to je? Já už asi končím. Jako... To mám dost.